Ahoj, já jsem Kryptovládě a vy se právě teď díváte na další díl Kryptoakademie na streamu. Vítám vás u něj a dneska se společně budeme bavit o tom, jak jsou výhodný nebo nevýhodný půjčky v kryptu. Jdeme na to. Obecně máme z toho našeho reálného finančního světa pojem půjčka spojený s nějakým problémem. Lidi, kteří jsou ekonomicky neznalí, tak se dostávají do dluhových pastí, slyšíme o tom neustále. Takový ty společnosti, které slibují půjčky za poměrně vysoký procenta, tak mají největší zisky právě kolem Vánoc, kolem dovolených, kdy si lidi dneska půjčují na vánoční dárky, kdy si půjčují na dovolený, a nutno podotknout, že možná ten největší zisk není od těch lidí, kteří pravidelně a poctivě splácí, ale samozřejmě od těch, kteří nesplácí, a potom jste schopní z malý půjčky z nich nakonec vydolovat auta, baráky, prakticky střechu nad hlavou, úplně co chcete. V kryptu fungují půjčky trošku nějak jinak a pokud se chceme ponořit do půjček v kryptoměnách, tak je asi podstatný si dát na stranu právě to, že půjčky jsou špatný. Protože půjčka v kryptu nemusí být vůbec špatná, ale platí u ní zásadní pravidlo. Půjčujte si ve chvíli, kdy to nepotřebujete. Pojďme se tady podívat, jak to funguje v tom klasickém reálném světě, kde vám půjčku dává nějaká centrální autorita. Přijdete do banky, požádáte o půjčku a teď si vás ta banka prolustruje. Budete říkat, jestli jste politicky exponovaný nebo nejste, kolik máte manželských, nemanželských dětí, budete dokazovat příjmy a budete té úřednici dávat mraky svých osobních informací. Pokud vás banka schválí, jste pro ní bonitní klient, dostanete půjčku, načerpáte si ji a máte jasně daný, kolikátýho v měsíci musíte kolik splatit. Pokud to neuděláte, nepošlete splátku, tak vám přijde jednou dopis ty, po druhý dopis ty a potom vám budou zvonit u baráku takový ty pánové sympatický, co mají v ruce ty žlutý pásky a budou vám oblepovat váš majetek. Takhle funguje půjčka v klasickém reálném světě a samozřejmě doufám, že ten, kdo si půjčuje, tak ví, že má na to splácení. Dneska nejsme asi ve chvíli, kdyby ty úroky na půjčku byly tak zajímavé, aby to byly zadarmo půjčené peníze. Nicméně takové doby byly a znám spoustu lidí, kteří mají hodně peněz a vlastně jim vyšlo daleko levnější ty své peníze někam investovat a radši si třeba na auto nebo na barák půjčit, protože ty peníze v porovnání s inflací byla ta úroková sazba výrazně nižší a vlastně ty peníze byly prakticky půjčený zadarmo. Pokud jdete do banky si půjčit pár tisícovek nebo pár 10 000, tak vám ta banka vlastně neřekne, čím ručíte, ale prakticky ručíte veškerým svým majetkem. Protože pokud ty peníze nesplatíte, budou chtít vaše věci a vysoudí z vás prakticky cokoliv. Jak funguje půjčka v kryptu? Půjčka v kryptu funguje tak, že musíte mít nějaký krypto, logicky, který vlastně zastavíte a oproti němu si půjčíte dolary nebo jakýkoliv jiný krypto. Výhoda první je tady ta, že vlastně víte, kolik zastavujete a pokud to nesplatíte a stane se nějaký problém, tak nepřijdete o víc, než kolik jste zastavili. Takže dejme tomu, že zastavíte krypto v hodnotě 100 000 korun a půjčíte si 30 000 korun. Nikdy si nemůžete půjčit samozřejmě víc, než zastavíte. Záleží na protokolu, na kterém si půjčujete. Ta míra toho, kolik si můžete půjčit, se pohybuje až do 50, 70, 80%. Ale pozor, je to samozřejmě o trošku složitější než půjčka v bance, protože pokud zastavíte krypto v hodnotě 100 000 korun, tak si musíte hlídat, kam ta cena toho vašeho krypta jde, protože pokud byste měli nastavení, že můžete půjčit maximálně polovinu, tak vám vlastně musíte si půjčit tak málo, aby kdyby to vaše krypto někam padlo, aby se pořád byli na té hodnotě té maximálně půjčené poloviny. Pokud přesáhnete tu hranici a vlastně vaše krypto spadne mu hodnota natolik, že budete mít půjčeno víc, než můžete podle těch pravidel, tak o to svoje krypto přijdete. Ale ta půjčka vám zůstává a už ji nemusíte vracet. Takže pokud byl jakýkoliv problém, tak víte, o co maximálně přijdete. Proto je dobrý počítat s tím, abych měl třeba nějakou rezervu. To znamená, že když si můžu půjčit maximálně polovinu, zamknu do protokolu krypto v hodnotě 100 000, tak si půjčím třeba 20 000 a vím, že to krypto může padat. A nebo mám někde připraven další krypto, abych si vlastně v případě velkého pádu toho trhu mohl navýšit tu zástavu a byl jsem pořád v pohodě. Tohle je jedno z největších úskalých kryptopůjček. Pojďme se teď ale podívat na ty klady.
Klad číslo 1 je ten, že nikomu nedokládáte, kdo jste, kde bydlíte, jak se jmenujete, kolik máte dětí, nikdo o vás nic neví. Jste prostě nějaká kryptoměnová peněženka, která zastavila svoje krypto a oproti němu si půjčuje. Nikomu nedáváte svoje údaje, protože tam není žádná centrální autorita, půjčují vám to lidi, kteří jsou v tom protokolu. To je věc číslo 1. Věc číslo 2 se týká splátek. Pokud si půjčíte v bance, tak víte, že každýho 8., 12., 15., jak si to nastavíte, musíte zaplatit třeba 3,5 tisíce korun splátku. V kryptu tohle to neplatí. Pokud si půjčíte v kryptu, tak vám, nebo půjčíte si za krypto, tak vám nikdo nebude diktovat, kolik a kdy musíte platit. Můžete klidně splácet každý den, můžete tu půjčku splatit za týden, ale klidně 4 měsíce nemusíte splatit vůbec nic. Prakticky to nemusíte splatit nikdy a pokud se pořád bude držet ten poměr té zástavy, té půjčce tak, jak to má být, tak vlastně o to svoje krypto nikdy nepřijdete. Myšlenka je tam taková, že ve chvíli, kdy ty peníze splatíte, tak si můžete odnést svoje krypto. Což znamená, že pokud si chcete půjčit ve chvíli, kdy trh se plácá někde na dně, což dejme tomu, že je nějaký to období těch posledních pár měsíců teď, tak můžete zavřít krypto v hodnotě 100 000 korun, ale může se stát, že za rok, za 2 bude mít ta hodnota té vaší zástavy dvojnásobek a vy vlastně můžete z toho zisku, který vám tamto krypto udělá, zaplatit ten dluh a vlastně máte půjčeno zadarmo. To je obrovská výhoda, nebo doopravdy to můžete za 2 dny přijít, zalepit to celý, vytáhnete se zpátky to svoje krypto a neplatíte žádný poplatky za včasné splacení půjčky. Nic. Prostě splácíte tak, jak chcete, jak se vám to hodí a pouze ve chvíli, kdy máte doplaceno, tak si můžete všechno svoje krypto vzít zpátky. Pokud máte splacenou část, tak zase vám to povolí si vytáhnout z toho část toho krypta ven, tak abyste stále udržovali nějaký ten bezpečný poměr mezi zástavou a mezi půjčkou. To je druhý obrovský benefit, který v kryptu je. Třetí obrovský benefit u kryptopůjček je ten, že lidi, když chtějí si vytáhnout nějaký peníze z krypta, ale je to krypto, kterýmu věří, že ještě nabere na hodnotě, tak místo toho, aby ho prodávali, tak ho právě zastaví, vůči němu si půjčí a pak to prodají třeba v té chvíli právě, kdy to krypto vyletí. Takže dejme tomu, pokud věříte, že Ether půjde třeba na 5-6 tisíc dolarů, dneska stojí 1500-1600 a potřebujete akutně nějaký peníze, něco vyřešit, tak máte buď variantu, že dneska můžete prodat takhle levný Ether a až vyroste, tak si budete drbat hlavu, že jste se ho nenechali, anebo si právě za něj můžete půjčit a ve chvíli, kdy půjde na tu vaši hodnotu, kdy si myslíte, že už jako je dostatečně drahej, tak ho můžete prodat teprve v té chvíli a splatit si tím ten svůj dluh. No a poslední největší výhoda je to, že většina kryptopůjček je zadarmo. Dneska vám banky říkají, jak vám půjčí za 4, za 5, za 6%, nevím. Většina půjček v kryptu je úplně zadarmo. Třeba takový protokol Liquidity, který je dneska asi jako největší, nejznámější na Etherové síti, nebo začal na Etherové síti a staví na něm spousta dalších projektů, používají tenhle ten protokol, tak tam zaplatíte jednorázový poplatek z načerpání půjčky, dejme tomu žádná celá 1%, a pak jestli tam ty peníze budete v uvozovkách dlužit rok nebo 20, je úplně jedno a už neplatíte absolutně nic. Na protokolu Liquidity například začali stavět decentralizovanou platformu lidi z české etherové komunity, jmenuje se Apus Finance, udělali to jako mobilní aplikaci v češtině a vlastně používá to ten protokol, který už teď nějaký rok a půl je a prakticky přežil veškerý pády trhu. Pak máme spousta protokolů, kde vám ještě jsou schopni zaplatit za to, že si půjčíte, protože samozřejmě je tam nějaká nabídková a poptávková strana. Někdo tam zastavuje svoje krypto a někdo si vlastně od nich půjčuje. Pokud tam je dobře nebo pro vás dobře nabídka a poptávka, chcete zastavit něco, co si teď lidi ve velkém půjčujou, takže za to platí třeba jako větší procenta, tak i za tohle to vám můžou dát peníze. Pokud si půjčujete něco, co lidi nechtějí, tak dokonce můžete mít nějaký procenta i za načerpání té půjčky. Ale osobně vidím obrovskou výhodu v tom, že nejste v žádném bankovním systému, není nad vámi žádná centrální autorita, nikdo vám nepřikazuje, kolik musíte kdy splácet a vlastně jestli vůbec máte nárok si půjčit.
Znám mraky třeba zdravotně postižených lidí, kteří prostě nejsou pro tu svoji banku bonitníma klientama a nepůjčí jim, byť by na to mohli mít, ale jsou prostě nemocní, takže mají smůlu a právě pro tyhle ty lidi se otevírají půjčky v kryptosvětě, který vám za prvý zabrání tomu, abyste prodávali svoje krypto, pokud je dostatečně nízko, který vám ušetří peníze za poplatky a za úroky a hlavně, který vás nebudou diskriminovat, nebudou vás škatulkovat, nebudou říkat, že prostě nespadáte do podmínek banky a nebudou vám půjčit. Kryptoprotokol, na kterém se budete půjčovat, nezajímá, jestli jste chlap, ženská, z jaký jste země, kolik máte dětí, kolikrát jste rozvedený. Tohleto je za mě úplně ten největší benefit. Přátelé, díky moc, že jste se dívali na tenhle díl Kryptoakademie tady na streamu a některých z dalších dílů si určitě ukážeme v praxi, jak si můžete půjčit. Do té doby se mějte co nejlíp a buďte na sebe hodní. Čau.